Celkem 15 opilých řidičů za volantem, taková je neslavná statistika těchto přestupků v okrese Vsetín jen za minulý víkend. Uplynulý víkend jsme zaznamenali nejvyšší počet řidičů pod vlivem alkoholu. Když vezmeme z víkendy od začátku letošního roku, tak ten počet byl uplynulý víkend nejvyšší. Nárůst počtu lidí, kteří usedli za volant pod vlivem alkoholu v regionu, potvrzují i celkové statistiky. Když srovnáme první tři měsíce loňského roku a první tři měsíce letošního roku, tak je tam nárůst v počtu opilých řidičů. Za loňský rok jsme za první tři měsíce zaznamenali 109 řidičů a za stejné období letošního roku 129 řidičů. Svou roli se hrál alkohol také při smrtelné nehodě dvou automobilů a motorkáře o velikonočním pondělí mezi obcí Janová a Hovězí. Řidič, který je podezřelý ze zavinění dopravní nehody, byl opilý. V těchto dnech jsme dostali výsledky rozboru krve, které nám ukázaly, že řidič měl v době dopravní nehody v krvi necelé 2 promile alkoholu. Sečteno a podtrženo, řidiči na Valašsku v letošním roce stále častěji usedají za volant pod vlivem alkoholu. I proto mohou očekávat, že policisté se budou častěji zaměřovat na kontrolu alkoholu za volantem.